Čokoládička byla výborná, ta byla bambulkózní. Tak, popcornek jsem si už dal, ten si dám až za chvilku zase. Je, ten byl moc dobrý. A tady, ano, bombonky jsem měl, těch už jsem měl 20, to je až, to si možná ještě potom přidám. Ale nesmím zapomenout na lízátko. Tam je výborná žvíkačka uvnitř, to budu žvejka, to bude mňamka dobrá. No a potom si dám pizzu. To bude mňamka. Mňam. Pizzu si dám teď zrovna. Ještě mňam. Holky, ahoj, kluci. Co pak ti je, bambuláčku? Není mi nějak dobře, Kájuško. Něco tě bolí? Ano, bolí mě bříško. Au. A hodně tě bolí, bambuláčku? Jo, hodně. Neboj nic, bambuláčku, zavoláme paní doktorku, ta se na tebe podívá. Je, u všech bambulek, bambulkovatých, paní doktorku ne, jen to ne, Kájuš. A proč ne, bambuláčku? No, já jsem slyšel, že doktorky a doktoři nejsou hodní, tak z nich mám malinko strach. A kde jsi to slyšel, prosím tě? No ve školce. Tak to ses musel asi přeslechnout, bambuláčku. Uvidíš, že paní doktorka je moc hodná a možná, že ti přinese i nějakou omalovánku. Je vážně, Kájuško? No, tak teď už se skoro nebojím. Tak já jdu zavolat. Bambuláček dostal injekci. Au, bříško bolí, au. Dobrý den, paní doktorko, tady je Kája. Bambuláčkovi nějak není dobře, myslíte, že byste se na něj přišla podívat? Dobře, tak děkuju, nashledanou. Tak co, Kájo, přijde, au. Za chviličku je tady, neboj, bambuláčku. A už přišla. Dobrý den. Tak kde pak máme toho maroda? Tamhle je, pojďte za mnou. Dobrý den. Ahoj, bambuláčku. Tak vy už to tady určitě společně zvládnete, že jo? Tak já si půjdu dát kakao. Ne, Kájo, neodcházej nikam, prosím, zůstaň tady. Dobře, bambuláčku, tak já tady budu s tebou. No vidíš, Kája to bude s tebou. A co pak tě trápí? Bolí mě bříško, paní doktorko. Tak se na to společně podíváme. Dobře. Trošku ti ho prohmatám. Tohle bolí? Ano. A tohle taky? To taky. A co pak si dneska jedl? Dneska jsem měl čokoládičku, popcorn, taky jsem si dal bombonky, těch bylo asi 20, potom jsem měl bramburky a lízátko se žvejkou, jo, a taky jsem měl moc dobrou pizzu. Aha, tak já už asi vím, proč to bříško bolí, bambuláčku. Spapal si hodně sladkostí a jídla najednou. Jo, to jsem spapal. No a teď mě bolí bříško, au. Neboj se, bambuláčku, paní doktorka ti určitě pomůže. Já ti ještě pro jistotu změřím teplotu. Teplotu a nebude to bolet? Neboj, nebude. Měření teploty přece nebolí. Podívej, ukážu ti to na Káje. Můžu? Jasně. Tak Kája teplotu nemá. A teď ji změříme tobě. Tak jo, paní doktorko, ale to je zajímavá věc na měření té teploty. Co to je? To je teploměr a tím se měří teplota. Tak já ti ji teď změřím. Tak, bambuláčku, teplotu nemáš. Tak tu bolest bříška máš opravdu z toho přejedení. No jo, ale au, to bříško mě opravdu bolí, au. Neboj se, bambuláčku, já ti teď dám vitaminovou injekci a brzy to přestane. Injekci ne, pomoc. Neboj se, bambuláčku, bude to jen taková malá včelička. Uvidíš, skoro ji ani neucítíš. Bojím. Neboj se, bambuláčku, mysli na něco pěkného. Kájuško, já budu myslet na ten výlet s papouškem Kakaduem, jak jsme byli, to bylo moc hezký. To byla paráda, ne? A je to. Ani to nebolilo, že jo? To už je hotové, já jsem vůbec nic necítil. Tak vidíš, já jsem ti to přece říkala. A bambuláčku, teď je důležité, abys odpočíval. Hlavně nikde neběhej a lež hezky v postýlce. K jídlu můžeš jenom suchary. Žádné bombonky a pij hodně čaje.
A nezapomeň brát tyto léky 3x denně. Kájo, dohlédneš na to, že ano? No to je přece jasný, paní doktorko. A bambuláčku, pro tebe tu mám ještě omalovánku za statečnost. Děkuju moc, paní doktorko. Není zač, tak se hezky kurýruj. Ahoj. Naschledanou, paní doktorko, děkujeme. Děkujeme. Tak, jeden čajík pro bambuláčka. Jo. A je čas zapít prášek. Ano, Kájuško. Tak. Tak. Tak a je to. Děkuju, Kájuško. Prosím, bambuláčku. Kájuško, a mě už je skoro dobře. Tak co, kdybychom se podívali na obrázky, které nám poslali děti? To je dobrý nápad. Tak jdeme na to. Tento krásný obrázek s námi a s barevnou duhou nám poslala 4letá Viktorka s maminkou. Úžasný veliký obrázek s naší vybarvenou omalovánkou nám poslala 6letá Tereska. V našem studiu nás parádně namalovala šikovná bambulka Samantha. Mě jako klauna moc hezky namaloval 5letý Vanda ze Zákup. Další krásný obrázek nám poslala naše faninka Ivanka Fábriová ze Slovenska. Nás dva a čarodějku vařící lektvar nám namalovala 7letá Lucinka. Jako další tady máme obrázek, na kterém jsem já se třpytivou čepičkou a poslal nám ho 5letý Honzík Benz. Tento skvělý veliký obrázek nám poslali František a Naděnka z Českého Krumlova. Šikovná bambulka je i Vaneska Petrásková, protože nás takto krásně namalovala. A jako poslední tady máme obrázek, který jsme dostali na koncertě od Týnky Polákové. Moc vám děkujeme! Chceš i ty vidět svůj obrázek v našem videu? Pošli nám ho na adresu, kterou právě teď vidíš na displeji. Těšíme se na vaše obrázky! A to už je pro dnešek všechno. Pokud se i vy chystáte k paní doktorce, ničeho se nebojte. Uvidíte, že se nemáte čeho bát. Přesně tak. Já jsem z ní měl strach a to úplně zbytečně. Byla moc hodná, dokonce ani tu injekci, co mi dávala, jsem skoro necítil. Jo, a dala mi tuhle krásnou omalovánku. A pokud i vy chcete dostat od nás tuhle krásnou omalovánku, přijďte na naší bambulkovou show. Uvidíme se zase příště. Mějte se bambulkově. Ahoj! Jo, a nepřejídejte se.